Takže nazdar lidi, tady Ardy. Doufám, že se máte dobře. Já mám prázdniny, takže já si to užívám. No, mám tu takovou věc, protože Steam strašně spamuje klíče na Dotu, ale úplně šíleně. Mám jich tam asi 15 nebo 18, tak jsem si řekl, že se toho potřebuji zbavit, protože třeba s tím, a když někdo Dotu nemá, chce jí, tak prostě co s tím mám dělat. Takže tímhle bych chtěl říct, že budu rozdávat 18 klíčů na Dotu. Takže prvních 18 lidí, co nám napíše do soukromých zpráv, no prostě kdo nám napíše soukromou zprávu, že by tu Dotu chtěl, tak tam samozřejmě musí napsat jméno na Steamu, já si ho přidám a pošlu mu to. Takže když už to tady takhle hezky natáčím, tak bych vám chtěl poděkovat za 1600 odběrů, takže za 1500 a za 1400 odběrů a teď to roste docela, takže to je fakt paráda a děkuju moc. I za ostatní samozřejmě. Tak a teď mám jednu novou zprávu. Jednu, dvě, jednu. No to se uvidí kolik, to si můžete pak rozdělit, kolik si myslíte, že je to zpráv. Každopádně, ta první. Udělám video, kde sehnat patch na NHL 09 a je to patch na 013, na 2013. Soon. A druhá zpráva, vytvořil jsem síť na Hamači pro ty, kdo by si s náma chtěli zahrát NHL, jak 09, normální, nebo jako už tu pečnutou 12, anebo tu novou, co teď tam bude to video 13, tak jsem vytvořil síť. Název se vám objeví buď v popisu videa, a nebo rovnou ve videu někde ukázaný, to tady někde. A heslo to tam bude taky. Takže když já budu mít čas nebo Míra, tak náhodně někomu napíšem, jestli by neměl čas si zahrát. A kdybyste měli chuť, tak si můžeme zahrát a popřípadě to i natočit. No, já vám děkuju, že jste s náma, že na nás koukáte, že se vám naše videa líbí, my se snažíme zlepšovat furt, ale snažíme. A takže to bude asi všechno, takže jak jsem řekl, kdo bude chtít klíč, prvních 18 lidí dostává. Není potřeba nic dělat, prostě si vám dám klíč. Ta sítě NHL, kdo chce, připojte se. Bude název a heslo bude v popisu videa nebo rovnou ukázaný ve videu. A já ještě jednou děkuju, že jste s náma, že na nás koukáte a tak se zatím mějte. Nazdar. I'm back.